Dobrý den, milí diváci. Před námi jsou zprávy z Kyjova a začneme v kyjovské nemocnici. Nový rok totiž přinesl zprávu z kyjovské porodnice. Narodil se první letošní občánek Kyjova. Letos jim bude Adina Rybová, která přišla na svět 5. ledna. Josefína, Adina, Anděla nebo Viktorie. S těmito jmény jela do porodnice Kateřina Rybová, pokud se jí narodí holčička. 5. ledna na svět přivedla děvčátko, kterému nakonec společně s manželem dali jméno Adina. A přestože od nového roku bylo v porodnici poměrně rušno, stala se letošním prvním nově narozeným občánkem, což bylo pro rodiče pořádné překvapení. No, celkem velké, vzhledem k tomu, že to bylo až 5. ledna, tak jsme to nečekali. Vy máte krásné jméno vaší dcery, jakým způsobem jste ho vybírali? Vybrala jsem ho já, manžel s ním nakonec souhlasil. Podle čeho jste vybírala jméno? Aby bylo staré, klasické, chtěli jsme nějaké kratší a výrazné, takže toto se nám líbilo asi nejvíc. Adina přišla na svět s mírami 51 cm a váhou 3400 gramů 3 minuty před 8 ráno. Maminka za prvního letošního kyjovského občánka obdržela dárek 10 000 korun, který za město předal starosta František Lukl. Myslím si, že bude potřeba ještě spousta věcí pro miminko, takže si potom určitě něco hezkého pořídíme. Více chlapečků i více porodů. Takový byl uplynulý rok v Kyjově napříč trendu v České republice, kdy porodnost klesá. Slabší byl jen listopad, který mohli ovlivnit práce na zateplování budovy. Co je teda takým trendem, to jsou trošku ty porodné plány, s kterými teda pracujeme a snažíme se pracovat, že maminky vítají. Občas objevují teda potřeby aj také jakoby ambulantních porodů, aj dokonce také jsme mali, takže maminka přijde, odrodí a může poměrně brzy odjít, pokud je samozřejmě ona v pořádku a její děťátko je v pořádku. Kyjovské porodnici podle primáře zbývá přestavba porodních sálů, kterou by zařízení získalo zase o stupeň vyšší standard. Do tamní porodnice jinak míří maminky místní i z jiných okresů, ale i ze slovenského příhraničí. Třemi krály začalo pomalu období, kdy se v okolí domu hromadí použité vánoční stromky. V Kyjově už začal jejich svoz, který potrvá minimálně 2 měsíce. Ze stromků se stane štěpka. Téměř v každé ulici Kyjova teď leží na zemi nějaký vánoční stromek. Technické služby města je svážejí a ještě dlouho budou, protože ne každý si hlavní vánoční ozdobu odstrojí už v období Tří králů. Občany města Kyjova bychom chtěli požádat, aby stromečky ukládali na ty svozová místa, takzvaná hnízda odpadů. To znamená, to jsou ty velká místa, kde těch popelnic je víc. Takže aby jsme nemuseli jezdit barák od baráku a popelnici od popelnice. Technické služby oslovily obyvatele města s touto prosbou i prostřednictvím Facebooku. Každoročně totiž zaměstnanci nacházejí povalující se stromky daleko od popelnic a kolikrát si jich všimnou jen náhodou. Naštěstí těchto případů není mnoho, což by při odhadovaném množství 2,5 až 3 000 stromků ve městě situaci dost komplikovalo. Podle zkušenosti z minulých let počítáme, že sběr stromečků bude ukončen až někdy na jaře, to znamená koncem března, protože lidé ty stromečky mývají delší dobu a sem tam se ten stromeček najde. Letos je povánoční úklid spojený s jednou novinkou. Stromky už si neodebírá externí firma, které za to město platilo nemalé peníze. Zpracovává si je samo, ušetří a ještě něco vydělá prodejem štěpky, která tím vznikne. V minulém roce se nám podařilo koupit štěpkovač, velmi kvalitní štěpkovač, takže si to štěpkujeme sami. Takže myslím si, že úspora je opravdu velká. Návrat toho štěpkovače maximálně 2 až 3 roky. Štěpkovač je teď v plné permanenci, což platí nejen díky Vánocům. Kyjov tímto způsobem zpracovává veškeré dřevo, které jako odpad vzniká při péči o zeleň. Není ho opravdu málo, protože na území města se nachází až 4 000 stromů a navíc spoustu keřů nebo živých plotů. Dláta, pilníky, hoblíky, tyto nástroje nechybí snad v žádné dílně zručného řemeslníka. My vám teď představíme část sbírky, která spíš než k práci, ale slouží k obdivu. Jde totiž o sběratelské kousky uplynulého století. Napadlo by vás někdy, že obyčejný hoblík může být obdivovaným kouskem, obzvláště pokud se stane součástí sbírky. Jednu takovou představují výstavní prostory Bukovanského mlýna. Spravuje ji Petr Kotek z Bohuslavic. Všechno začalo tím, když se jeho řemeslo podobalo těm, kterým se vyučili jeho dědové.
Tohle je oblík z Vídně, kde s ním děda zotovoval ty rakve a datuje se to asi k roku 1920. Používal se na drážkování, aby ta rakev do sebe zasedala, to víko. Děda, co se učil ve Vídni, povídal, že na výrobu jedné rakve bylo potřeba asi 22 oblíků, no, které si musel sám vyrobit předtím, než vlastně se dostal tady k tomu jako první věc v tom učení. Vysoce kvalitní ruční nástroje skutečně vznikaly tak, že si je řemeslníci sami vyráběli. Podle toho, v jakém oboru a k čemu přesně sloužili, jim rovnou přiřadili trefná jména, jako kocour, římsotník, zlátkovač, okrajník, zubák, klopkař, hladík nebo linkař. K tomuhle obliku se říká kocour, byl používány vydrážkování z flakové drážky za pomoci tady té pilky, kdy se předřezala se drážka a tímhle se vlastně ta tříska z toho dřeva nebo z té desky dostala ven. Kolekce, kterou dnes sběratel z Bohuslavic stále rozšiřuje, čítá na 70 hoblíků. Ty starší byly vyráběny výhradně ručně, většinou z habrového nebo bukového dřeva. Dnes je doplňují i další materiály nebo nahrazují stroje. Hoblíky, které sbírá Petr Kotek, proto jednou mohou mít i historickou hodnotu. Prozatím se pyšní nejstarším kouskem z počátku minulého století. Pozvánkou na netradiční výstavu uzavřeme tento magazín. Další události z vašeho okolí sledujte v magazínech Televize Slovácko. Já vám děkuji za pozornost a těším se příště na viděnou.